Takže lidi, já vás vítám u tohoto videa. Tohleto video bude zaměřené na to, aby jsem vás jakž tak seznámil s User Attributes, které se tvoří pro jednotlivé funkční budovy v mapě. A ukážu vám jednotlivé datové typy, které máme vypsané tady a k čemu vlastně se User Attribute používá. Takže používají to skripty, které si z toho berou informace vlastně, jak se má daný objekt chovat. Tak třeba tady mám typ trigger. Je to na Bjornholmu vysypový trigger pro plodiny do sila. A máme tady nějaké základní atributy k tomuhle triggeru. První atribut je appears on PDA. To znamená, zda se má ten trigger objevovat na PDAčku. Vidíte, je to klikatelný čtvereček, zaškrtávací políčko a je to hodnota boolean. Hned to první v seznamu těch atributů. Dále tady mám nějaké fruit types, to jsou typy plodin, které atribut pojme. Které ten trigger pojme. Tak. A to je zase řetězec. Můžu do toho psát jakýkoliv text. To je string, vidíte čtvrtý od vrchu. Dále tady is area trigger, is farm trigger, zase boolean. Pak je tady atribut on create. Ten se používá proto, když je načítaná hra, tak se projdou všechny atributy s typem on create, nebo takto, s typem script callback. To script callback a jakmile se spustí hra, tak všechny ty callbacky se projdou a zavolá se tady toto typ trigger on create. Je to název třídy, název metody. To potom ocení skriptaři, kteří s tím pracují a tvoří skripty. Pro uživatele, kteří tvoří mapu, ti si většinou stahnou už triggery hotové, kde je to předvypsané. No pak je tady nějaká další hodnota, price multipliers. To je opět string, protože sice jsou tam čísla, jsou to desetina čísla, takže by někteří použili float, ale těch hodnot je tady víc a jsou tam i mezery, proto je to string. A pak je tady trigger width, to je šířka, a to je float, to je desetinné číslo. Je to třetí od vrchu. Tak, já se kouknu vedle. Nejprve vám teda popíšu všechny ty typy. No, pak tady je file name, zase string a tady je film volume discharge note. Je to jedno číslo, ale je to string a to proto, že to nám odkazuje na místo ve scenografu, které může být i hlouběji, takže by se tam mohly použít i jiné znaky, takže toto je string. Float, string. String. Script callback a string. Tak vidím, že integer se nenašel, tak vám ho aspoň popíšu. Integer je celé číslo. Nemůžete do toho políčka potom zapsat desetinnou hodnotu, je to celé číslo, je to třeba nevím, nějaké počítadlo nebo něco takového. No a teď si ukážeme, jak přidávat user attributes. Ty user attributes mají dané názvy. Ty názvy používá script, to znamená, že my ty názvy měnit nemůžeme a musí být stejné. Já třeba tady smažu to appears on PDA a když jsem si ho takto omylem smazal, tak on by si tam měl doplnit svoje, ale kdybych ho tam chtěl, tak musím napsat přesně, jak to bylo. Appears on PDA a hodnota boolean. Já si to zkontroluju tady podle toho, co tu mám. A vidím, že to mám dobře. Tak dám add. A vidíte, user attribute se mi tady přidá. Je to řazeno podle abecedy. A nemá to žádný vliv na to, jak se bude chovat hra to řazení. Vidíte, mám to tady. Myslím, že ne. No a stejným způsobem můžeme přidávat ostatní user attributes.
Můžeme to takto si to opisovat do jiné položky. Třeba máme nějaký objekt a chceme ho nahradit jenom prázdným transform group. Tak zase můžu použít to, že si to skopíruju. Musím si přesně ty názvy obsat, přepíšu si i hodnoty a pak do toho nakopíruju obsah. S tím, jak se kopírují objekty, tak se kopírují i jejich user attributes. Kdybych tady toto vymul a vložil si to někde mimo, nakonec třeba do scenografu, tak vidíte, že pořád mám stejné atributy pro to dané. Že se nemění, že se nemažou. Tak, toto doufám, že jste nějak zhruba pochopili user attributes. Pro jednotlivé triggery jsou jiné, proto jsem nepopisoval třeba tady silo trigger, jak funguje. Protože vy byste to mohli zkusit používat na jiné a ono to opravdu není. Opravdu to není pro všechny triggery stejné, ty atributy. Ty si potom můžete hledat na různých forech. Na forech to je, nebo kdo zná dokumentaci a je pokročilejší, může si v dokumentaci najít jednotlivou třídu pro trigger a tam to je, si to přečíst. No, možností je spousta. Každopádně já vám tady nebudu popisovat pro jednotlivé skripty, jaké mají být atributy. To už si musíte najít sami. Tak já věřím, že vám to aspoň trošku pomohlo, tenhle ten návod. Když tak, se mě můžete ptát v komentářích a odkaz na moji stránku bude taktéž v komentáři. Já se s váma loučím.